Čus bus lidi, tak tady vás zdravím Bruto u svého první let's play Minecraft ze hry. Takže tady si pojmenujeme svět pro Minecraft. Kon více povolit podvádění ne, nechci podvádět, bonus vátruhla zapneme, dáme 8, třeba 1, 2, 2, 2, 1, si nejvíc pamatuju, asi vytvořit svět, regeneruje se. Tohle video bude nejspíš bych si tak řekl, tak 10-15 minutek, aby to nebylo moc dlouhý. Takže si vypneme takové zvuky. No dobrý. Tak co tam je? Dobrý. Takže tady si zabijeme takhle ovci. Tam. Neboj se mě. Tady si nakupíme pár cobblestone, ale tam jsem viděl něco, takže tam půjdu. Tady si zabiju takhle další ovečku na postýlku. Tady si zabiju na postýlku. Umři. A vás nebudu už trápit. Takže si dáme proto uhlíčko. Tohle vezmeme pár, no tam je stejně pár. No. Tolik z toho bude stačit toho uhlí, ale teď musím ten cobblestone si trošilinku vzít. Pro cobblestone si můžu jít až pak. Ale tohle video budu dělat 15 minut, protože aby mi to šlo dát na YouTubečko. Takže jenom si postavím buď domeček, anebo ani ne ten domeček. Jenom že si to domeček si postavím až v druhém dílu. Ale určitě si ten domeček postavím tady, protože tady je hezký místečko. Tady si vezmeme takhle, tomu budu říkat zelená, tomu budu říkat zeleno. Takže takhle ten dům pak tady bude. Teď jdu na dřevo. Ale dům si můžu postavit asi v jeskynce. Nějaký. A nebo si jenom tak udělám, jak bych to řekl, jenom že si podkopu trošilinku dolů. Udělám si schody a takový. A může to být domeček rovnou. Takže to teď bude stačit. A hned se zabydlíme takhle tady. Takhle. Tohle. Si takhle položíme sem ten crafting. Pak si ještě uděláme sekiru. Takže takhle. To bude asi, no. Určitě to takhle to bude určitě.
Jo, jde to. Si to vemu takhle cobblestoneovej. A asi nějak takhle to půjde. Ten domeček. Bude se to jmenovat, ten domeček se bude jmenovat tak, jeskyní dům. Nebude ani moc velký, ani moc malý. Takže takhle. No. Já tohle stopnu a až tohle celý udělám, tak to zapnu. Tak zatím čekejte momentíček. Už jsem to dodělal teda, takže jsem tu. Vidíte? Takhle jsem to udělal takže jenom ten crafting si vemu dolů. Čekejte, no dobrý. No dobrý. Hop. Takže dobrý takhle. Sem dáme postel. Sem budou ty česky, sem bude craftingáč. No. Dobrý. Takže takhle. Tak se vyspíme. To asi bude konec. No, tohle bylo krátký, no, ale musím, jinak to nepůjde. Jinak mi to nepůjde. Ne. No, ale trošku to udělal hezký. Ne. Se mi nechce opravovat. Ten takhle dopravím teďka. No dobrý. No, takhle to úplně stačí, mi ty schody. Budu skákat, no dobrý. Takže, no, to není moc malý. To video si není moc krátký na vás to. Ne. Tak momentík, zase, já se kouknu, jak dlouho to už natáčím, tak čekejte. Momentík. No, jsem tu, takže natáčím 7 minut, takže to je málo, takže ještě 3 minuty budu točit, takže co bych udělal? No, teď určitě půjdu něco hledat, udělám si kopy svýho domu. Takhle. No, to je zatím. Ty kopy si někde udělám takhle tady. Uděláme si 2 lopatky. Krumpáčů máme dost. Žebříka. Dáme si žebříky pár. Na těch aspoň bude takových 12. No super, přesně. No to si vykupu tak. Takhle to. Snad to takhle bude stačit, ten kop. No takhle nám to. Hop. To je dobrý.
takhle to stačí. Uděláme si ty kopy. No, si to bude trvat. No, 3 minutky, tak to si udělám kousek. A nebo si tam taky i můžu udělat dům. Taky pravda. No, to se ještě neví, takže já bych se asi už rozloučil, aby to bylo stejně už dřív na YouTubečku. Tak to pak udělám, já si ty kopy udělám, až nebudu natáčet, tak si udělám. Takže já se v tomhle díle loučím. Takže v příštím díle. Čau!